Vážené divačky, vážení diváci, zdraví vás Filip Vostal z Filozofického ústavu Akademie věd. Já se ve své badatelské činnosti zabývám především sociologií času, která zkoumá různé sociální vrstvy a sociální dimenze různých časů, ve kterých se člověk pohybuje. A samozřejmě současná situace, která si myslím, že je v moderních dějinách poměrně bezprecedentní, mě nutí samozřejmě jako právě někoho, koho zajímá čas a jakým způsobem je nám čas organizován, jakým způsobem jsme si sami schopni čas organizovat, komu čas prodáváme, jak čas prožíváme. Zajímá mě tež takzvané sociální zrychlení nebo společenské zrychlení, které se podle různých myslitelů váže k celé epoše modernity, ale samozřejmě jako každý vědec, ať už z domén přírodních věd, technických, nebo těch sociálních a humanitních, mě ta současná situace, ta pandemie viru COVID-19, která má skutečně globální rozsah nevídaných proporcí, mě velmi zajímá, a to z hlediska času, protože spoustu rytmů na mnoha úrovních společenských se mění. Slýcháváme konec konců z různých stran, že konečně máme čas na to dohnat to, co jsme měli vždy v plánu udělat. Máme čas na spoustu věcí, na relaxaci, na chození v lese, na odpočinek a tak podobně. Já bych se chtěl trošku vůči tomuto způsobu chápání té naší situace současné vymezit a trošku tento pohled na tu současnou koronavirovou karanténu, abych tak řekl, zproblematizovat, protože naše osobní rytmy, naše individuální rytmy a i v podstatě, řekněme, nějaké skupinové rytmy jsou velmi takzvaně sociálně diferenciované. To znamená, že každá skupina lidí prožívá tu současnou situaci z perspektivy času jinak. Jinak ji prožívají lidé, kteří ztratili práci a jsou doma a nemůžou najít žádnou, která by je nějakým způsobem, ať už nechci říkat jen uživila, ale uživila i a zároveň i nějak naplňovala. To je jedna velká skupina lidí, která obávám se si současnou situaci příliš neužívá. Zároveň je tu další velká skupina lidí, která je též doma na takzvaném home office, což mi připadá trošku jako protimluv, protože pro spoustu lidí moje drahá máti vždycky říkává, že den se chytá ráno a chytá se tak, že se chodí z domu do práce. Samozřejmě, že v dnešní situaci toto úplně neplatí, nicméně home office mě pořád trošku mě to asociuje takovou tu, buď jsme doma, nebo jsme tedy v práci. I když já jsem příkladem toho, že
jsem v práci pořád, že vlastně neumím se odpojit od těch úvah a od vůbec toho, co dělám. A je celkem jedno, kde fyzicky se nacházím, ale vím, že existuje velká skupina lidí, která z různých důvodů ráno, je to jakýsi rituál, ráno do práce odchází a tam na tom místě té pracovní činnosti je schopná vykonávat požadované úkoly a toto teď odpadlo a vnáší to do jejich životů spoustu nových tlaků a toto je amplifikováno samozřejmě ještě v případě, kdy ten dotyčný nebo ta dotyčná rodina má malé děti nebo vlastně děti, které jsou doma, děti školou povinné, abych tak řekl, ale i univerzity jsou zavřené, takže rodiny tráví spoustu času pospolu, což se teprve uvidí, jakým způsobem, nebo jaké to bude mít dopady, až proběhnou nějaké výzkumy sociologické. Teď ještě bych si netroufl říct, jestli to bude vést k větší rozvodovosti, nebo se naopak rodinné vztahy utuží. To jsou vlastně dva takové extrémy a já bych se na tento... V současné době je to pro mě jakožto někoho, kdo sám sebe chápe jako sociálního vědce, tak je to tenký led, na který nechci úplně vstupovat. Nicméně to dělení toho různého prožívání času, jak jsem se ho snažil vykreslit, samozřejmě dle mého názoru platí. Není čas, není prožíván homogenně, je velmi to, ty způsoby prožívání jsou velmi různé, odvíjí se od té dané situace, ve které se člověk nachází. Dalším příkladem toho, jak se mění rytmy a čas společnosti, je jakási strukturální, chcete-li taková makroúroveň, i když nejsem velkým příznivcem dělení makro, mikro, meso, ale v těchto dnech, kdy nahrávám toto video, tak ropa se dostala poprvé v dějinách do záporných čísel díky tomu, že teď to zkrátím velmi, díky tomu, že klesl konzum a nejen ropy, ale vůbec konzum jako takový, konzumní způsob života je vlastně do značné míry pozastaven, není úplně zastaven, no, některé obchody jsou samozřejmě, jak víme, otevřeny, ale je pozastaven a to samozřejmě má například ve Spojených státech, kde je celá ekonomika stále funguje ze 70% na fosilních palivech, to znamená na ropě, zemním plynu a tak dále. A ten propad té ropy, kdy se vlastně dostala do negativních čísel, je též bezprecedentní a nikdo v podstatě v současné době úplně neví, co vyvolá. Zároveň v této situaci, a důkazem je tady toto video, které nahrávám, posilují firmy v Silicon Valley a vůbec celé prostředí internetu velmi posiluje. Dokonce už jsem četl různé reflexe o únavě ze Zoomu, o tom, jak vlastně 6-7 konferenčních hovorů denně není úplně to, co jsme si vlastně přáli. Nicméně jedno je jasné, ti, kteří tyto služby prodávají a poskytují na internetu
ať už tedy za poplatek nebo zdarma v rámci nějakých jiných platform, tak myslím si, že jejich zisky dramaticky rostou. Takže máme tu jakousi osobní nebo skupinovou rovinu, pak tu máme jakousi strukturální rovinu toho času nebo těch rytmů, které se mění. A pak tu je ještě jeden aspekt, který bych rád zmínil, a ten souvisí s tím, jak teď jsem byl nakupovat a ve frontě si povídala jedna paní s druhou paní, kdy už to teda všechno skončí. Takové to nevědění, kdy bude konec, které nás velmi, si myslím, mnohé z nás velmi zneklidňuje. Kdy bude konec a co bude po tom konci, jaký bude ten nový začátek. Já si myslím, tady k tomuto mám dvě poznámky a tím bych zakončil tuto moji krátkou reflexi o té současné situaci z pohledu sociologa času. Za prvé se mi zdá, že se nacházíme v nějakém novém, toto je nový normální stav, že vlastně bude, že návrat k tomu, co bylo před 11. březnem, tuším, je jakási iluze a nic takového nebude. Budeme už s koronavirem tím, který je v epicentru toho všeho, co se dnes kolem nás a v nás děje, tak s ním budeme žít už asi na pořád, tak jako s chřipkou žijeme. A takže ten nový normální stav, který si myslím, že už započal a netřeba se nostalgicky nějak vracet k tomu, že k tomu předkoronavirovému stavu, ten si myslím odvážně, je to možná odvážné tvrzení, že už nebude. Nechci předpovídat, co bude, to je skutečně, to si netroufám, ale troufnu si na to předpovědět, co nebude, a to je to, co bylo. A za druhé jsem si všiml, že existuje taková, ona to není úzkost v nějakém silném klinickém nebo psychologickém slova smyslu, ale taková kvazi úzkost, která je velmi rozšířená ve společnosti, když pozoruji diskuze kolem sebe a ať už v televizi, na internetu, nebo jak jsem právě uváděl v obchodech, ve frontě v obchodech, já jsem člověk, dozví spoustu věcí. Taková ta, to, že člověk není, nemá na horizontu ten konec toho, kdy něco bude. Já si myslím, že toto vyvolává až skoro má to takovou existencialistickou dimenzi, protože vlastně nevíme, co bude s našimi životy, nejsou úplně v našich rukou. Otázka je, jestli někdy úplně jsou úplně v našich rukou, jestli nejsou v rukou více těch systémů, které jsme si pro sebe vytvořili a teď nás vlastně ovládají tak trošku. Ale ta otázka, kdy bude konec, mě připomíná úvahy o smrti. Tak taky nevíme, bo velká většina z nás neví, kdy bude konec a jak proběhne. A musíme se s tím, s touto otázkou, jakýmsi způsobem vypořádat. A něco podobného asi platí i o té současné situaci, že on nevíme, kdy bude konec. Jak jsem říkal, on asi žádný konec nebude. A to je ta zásadní otázka, která před námi stojí.
konec nebude a dovedeme tu současnou situaci využít nějakým způsobem, abychom zlepšili to strukturální nastavení naší společnosti, zlepšili ty podmínky individuální existence. To je otázka. Vidím hlad po tom návratu k tomu, co bylo, ale obávám se, že to prakticky nebude možné. A spíš bych se zabýval tím, spíš než tím, jak se co nejrychleji vrátit k tomu minulému, tak bych se zabýval otázkou, nebo zabývám se i otázkou, jakým způsobem lze využít té současné situace, kdy je jednoznačné, že různé vrstvy té společnosti a různé vrstvy v rámci jedinců jsou nějakým způsobem zpomaleny. A jestli to zpomalení lze nějakým způsobem využít k novému promyšlení, třeba jak má fungovat, nebo jak by mohla fungovat více sociálně spravedlivá ekonomika, abychom nežili v tom tržním fundamentalismu, kde peníze znamenají ekonomická svoboda je vlastně jenom je ekvivalentem svobody v dnešních podmínkách, tak možná, aby se do hry vrátily politické a sociální svobody. A například otázka bydlení by mohla být znovu promyšlena. A těch možností, jak promýšlet, jak možná využít trošku, pokud někdo ten čas má a my sociologové, filozofové, mnohdy nějaký ten čas máme v dnešních dnech, tak nabízet nějaká nová řešení, nějaké nové nápady, nové ideje, které byly ještě nedávno nemyslitelné, ale v dnešní situaci už jsou možná myslitelnější a dovedeme si je lépe představit, mobilizovat trošku naši představivost a mohl bych pokračovat, ale možná bych skončil u představivosti, kterou bychom měli nejen cítit v dnešních dnech, ale i nějakým způsobem posouvat z hlav a papíru do reálných řešení nebo opatření nebo nějakých veřejných politik. A teď jsem se dostal hodně daleko od času, ale alespoň vidíte, k čemu mě ten volný nebo ten nějaký volný čas, který mám, nutí přemýšlet, nebo slyšíte to. Vidíte to vlastně taky, protože vidíte mě. Děkuji vám za pozornost a snad někdy brzy, někdy na viděnou v časech, které si netroufám definovat nějakým adjektivem. Mějte se dobře. Na shledanou.